Proč se bojíme říci, jak se opravdu cítíme? Proč navenek předstíráme, že jsme stále v pohodě? Proč si myslíme, že jen my se trápíme? Proč nám připadá, že ostatní jsou happy? Proč asi? Proč to nejde změnit? Proč asi? Proč to neumíme změnit? Proč máme pocit, že nám nikdo nerozumí? Proč se obáváme otevřeně mluvit o sobě? Proč se děláme lepšími a okolí kritizujeme? Proč si vytváříme domněnky a proč se přímo nezeptáme? Proč asi? Proč to nejde změnit? Proč asi? Proč to neumíme změnit? Proč si nedovolíme žít pravdivě a to, co nám dává smysl? Proč se vyhýbáme pravdě, když nás pravda vždy dožene? Proč odmítáme realitu a raději věříme pohádkám? Proč vidíme všude zlo a krásu nevnímáme? Proč asi? Proč to nejde změnit? Proč asi? Proč to neumíme změnit? Proč nám velí strach a láska čeká za dveřmi? Proč starost je stálý host a radost je vzácná návštěva? Proč pro samé těžkosti nedokážeme vidět krásu? Proč v životě se více trápíme, než prožíváme štěstí? Proč asi? Proč to nejde změnit? Proč asi? Proč to neumíme změnit? Proč se ptáme jiných, co máme s tím dělat? Proč se nezeptáme sebe? Proč se nám to děje? Nešlo by to jinak? Co nás k tomu nutí? Nešlo by to změnit? Kdo to může změnit? My a jen my to můžeme změnit. My a jen my to můžeme změnit. Co opravdu chceme žít, to můžeme i změnit. Co není v souladu s pravdou, to můžeme i změnit. Co nám neslouží, to můžeme i změnit. Co nám neslouží, to můžeme i změnit.